Jaká jak svině vlastně. Cyklista. Stick it out. Two way. Here's the two. Two way. Já nevím, kam mám cílet, když tady... No, už se nezastavíš. Už ho vidím. Tak dále, já nemůžu chodit. Taky ne, ale tak už. Vylečit se. Byla asi nějaká technika, ne? Skýzum. Jo, volám podporu. Tyjo, před nama běží negr, vole. Negr? To negr s bouchačkou? Já to tam vidím. Já jsem ho viděl, že má bouchačku. Ne, já myslím tady v těch keřích tady pořád. Jo, tak no. No, musíš se prvně úplně ustavit. Dám. To je bouchá. Kizo, jestli máš grám. No, ty jsi to dostal, aha. Co? Jo, potom to je ale proto někam jako za ten druhý, jo, radši. To je jedno. Ty vole, pro mě furt si nějaký práč. Já vidím. Tady jsou ty Tatry, ty vole, ty jo. Slingorno. Tatry? Jo. Tatry. Myslíš ten Kamaz, vole, jako byl offroadový? Nevím, to vypadá jako trau. Bang. Já tu šel z té hrdíčko. A trošku pravou stranu, protože bez munice. No, už předtím, vole. Na píče, vole, co? Dve, tak ty jsi nic neřekl, vole.
Tyve, to si nasrt tam někdo. Tyve, no bude jsi někde ani někde nejde. Ty vole, ty vole. Úplně jasný. Jak minule, vole, mě jsem vzal Matěj, vole, jsem vystoupil jenom z Blackhooku a mrt. ID, vole. Na kaši, vole, fakt skvělý, vole. No jasně. Já nemám kulac, vole. Zase něco bouchne u mě, vole, to je jasný úplně. Ale co zkoušíš, ty zmrde? Kontrolu na termu. Teď vypadá čistě. Teď se mě toho dotýkal, vole. Káru jsme nechali, tam musím něco. Lingbor 6, kanál 6. Adventure. A jo, tohle je to auto na Adventure. Ty vole, ty vole, to bylo odkaď. Tady skopečka přímo. Ty král. Dobře jsem odlít. IDčko, vole. Já jsem tady viděl auto plný hoven, ty vole, ale IDčko. Ty král, dobře.